Takže zdá se, že vše funguje. Vítejte, teďka už máme skoro odpoledne a máme před sebou ještě dvě prezentace. Je mi pro mě potěšením, že zde mohu přednést svoji prezentaci a podělit se s vámi o náš názor na partnerství v rámci projektu, což je mé téma, na které se dnes zaměřím. Tímto způsobem bych, toto je tedy stručně obsah mé prezentace, já začnu takovou tezí, která tvrdí, že partnerství má za následek lepší projekty, potom se krátce podívám na výsledky, ke kterým dospěla ta komise pro reformu, realizace velkých projektů. O tom už jsme hovořili, takže já se tomu budu věnovat jenom stručně a potom se zaměřím konkrétně detailněji na zkušenosti s partnerství v rámci projektu, potom se zaměřím na ty nejdůležitější aspekty a dospěju k nějakým závěrům. Takže začneme tou tezí. Všichni víme, jaká jsou nebezpečí konfliktu, pokud nastanou v rámci projektu, pokud dochází, pokud není dostatečná kvalita při výstavbě projektu, pokud není dostatečné řízení rizik, pokud nejsou řádně využity zdroje, které jsou dostupné, tak to může vést ke sporům, které stojí čas i peníze. A nakonec skončíte s extra náklady, nedodrženým harmonogramem a nenaplněním těch cílů, které byly definovány na začátku projektu. Na druhé straně máme také zkušenosti ze zemí, jako je Velká Británie, Austrálie nebo skandinávské země, které ukazují, že PPP projekty nebo partnerské projekty fungují lépe. A těch důvodů je několik, na které se teprve zaměříme. Pan Kléve nám ukázal, že ve Velké Británii jsou velice široce využívány partnerské projekty. Někdy jsem četl, že 80% projektů týkajících se veřejné infrastruktury jsou realizovány tímto způsobem. A naše zkušenosti z Velké Británie, z naší firmy nám říkají, že existuje asi 25 projektů v celkové hodnotě 2,5 miliardy liber, které byly úspěšně realizovány. Také máme znalosti z soukromých konstrukčních projektů, že to partnerství často funguje lépe. Některé společnosti se právě zaměřily na partnersky orientované přístupy a my si ještě budeme trošku řekneme něco více o PPP projektech. Toto je snímek, který ilustruje vlastně tu situaci ohledně té německé reformní komise. Já už to nechci rozebírat do podrobností, protože už jsme o té komisi slyšeli, také už jste slyšeli během diskuse a během prezentací, jaké jsou hlavní důvody, proč velké projekty mohou selhat a dohromady společně jsme tedy vytvořili takový závěr, že je zapotřebí provést základní změnu ty kultury týkající se projektu a ty požadavky té změny jsou sformulovány do 10 doporučení, 10 hlavních bodů. Na tomto snímku vidíme zase ta doporučení, ale v trošku jiné formě a já bych to chtěl trošičku blíže vysvětlit, tu tabulku. Na našem posledním setkání, které proběhlo minulý týden, jsme těch 10 doporučení seskupili do skupin. Organizace projektu, ekonomika projektu a partnerství projektu. To jsou tedy tři hlavní skupiny, do kterých jsme ta doporučení rozdělili. Jak vidíte, tak partnerství, což je mé dnešní téma, má svou vlastní kolonku a jsou tam doporučení, která například říkají udělit zakázku uchazeči nabízejícímu nejlepší hodnotu, mějte nějaké ujednání o mimosoudním vyrovnání případních sporů,
A dále doporučení, vytvořte partnerství založené na spolupráci v rámci projektu. Když to spočítáte, tak tady vidíte, že těch doporučení modře označených je 9, potom je tam ještě to doporučení týkající se zavedení platformy BIM, a to je vlastně samostatné doporučení. Tady máme takový výhled harmonogramu asi do poloviny příštího roku, co ještě chceme vypracovat. Chceme vypracovat různé šablony a doporučení týkajících se různých důležitých aspektů souvisejících s realizací projektu, což je velice důležitá součást pokračování naší práce. Taková doporučení a šablony připravíme pro všechny tři skupiny, které jsou zde uvedeny, pro všechny tři skupiny těch doporučení. Profesor Bittner bude pracovat na jedné z nich týkající se právě ekonomiky projektu. My tedy se taková doporučení a šablony zpracujeme i v oblasti partnerství projekty a týkající se, budou se také týkat například toho mimosoudního urovnání. A já už jsme hovořili i o některých pilotních projektech založených na těch nových postupech. Já to tedy přeskočím. Teďka se podívejme na výsledky doporučení komise týkající se partnerských projektů a pilotních a velkých projektů. Tady na tom obrázku vidíme projekt, který, což je koncertní síň v Hamburku, Philharmonie. Tady to vypadá, jako by tam někdo plakal, jako by to byly slzy. Ten projekt není k pláči, ale důležité je, že ten projekt má název Fair Play a ten projekt prošel zásadní změnou v jistém okamžiku. Já teďka nechci zabíhat do podrobností, proč ta změna nastala poměrně v pozdní fázi projektu. Ten projekt musel být pozastaven na jeden rok a potom 100 lidí pracovali na designu. Před dvěma lety to tedy bylo 100 lidí odborníků na design, na konstrukci a 100 architekturu se sedlo a řekli, musíme to nějak vyřešit, musíme přijít s nějakým finálním řešením a musíme úspěšně ten projekt dokončit. Takže oni na tom pracují a 11. ledna příští rok tato koncertní síň bude otevřena, vidíme ji i na tom obrázku tam vzadu a už byla předána klientovi, oni tam už organizují nějaké zkoušky koncertní a to předání, to otevření, tedy skutečně bude dodrženo v termínu. Já nebudu hovořit o rozpočtu, ale je možné mít partnerství i v případech, že jste neměli to partnerství v rámci daného projektu předtím. Je možné to změnit. Tady mi to přeskočilo, takže toto je další snímek. Nedostatky v projektech, které vyžadují těsnější partnerství. Na levé straně vidíme položky, jako je nedostatečné řízení projektu, nedostatečné splnomocnění v rámci projektového týmu, nedostatek důvěry mezi jednotlivými účastníky. To jsou tedy tři položky, které vyžadují nový, jiný typ projektové kultury. A to znamená, že váš tým by se měl dohodnout na společných projektových cílech. Mělo by být dosáhnout nějakého souhlasu na tom, že je zapotřebí transparentnost a že je zapotřebí dostatečně komunikovat ten projekt. A ten tým by také měl způsobit na stejném místě a měli by sdílet stejná data. To jsou teda ta doporučení, která vypracovala ta skupina pro partnerství v rámci reformní komise. Potom v dalším kroku se podíváme na další nedostatek, jako je nevhodné postupy pro zadávání a výběr veřejných zakázek, výběr projektu. Takže to je zase už nedostatek, který už tu zde byl zmíněn, ale je důležité ho zopakovat.
To souvisí právě s nutností zpracovat lepší model pro zadávání veřejných zakázek. Pokud tedy zapojíte všechny v časnějších fázích, tak vám to umožní s větší pravděpodobností dosáhnout úspěchu projektu. A je důležité využít zkušenosti a znalosti všech účastníků. A zakázka by potom neměla být udělena pouze nejnižší nabídce, nejnižší ceně, ale skutečně takové nabídce, která nabízí nejlepší hodnotu za vynaložené peníze. A potom je tam ještě aspekt týkající se designu a konstrukce, a tomu už se nebudu věnovat dále. Potom také další nedostatek je, pokud vzniknou v průběhu projektu nějaké spory. A je důležité mít nějakou cílovou cenu, a ještě lepší je mít nějakou cílovou cenu, která zároveň odměňuje snahu zlepšit ten proces, projekt v průběhu jeho realizace. Ve smlouvě byste měli mít stanovenou tedy metodu pro řešení případných sporů interně nebo externě, mít stanoveny nějaké zprostředkovatele pro řešení těch sporů. To je běžné při mezinárodních smlouvách, ale jinak pokud realizujeme něco vnitrostátně, tak to většinou neděláme. Podívejme se tedy na tento snímek. Vidíte, že uprostřed máme tu kulturu založenou na partnerských principech, na principech partnerství. Je tedy důležité mít lepší kulturu projektu s těmi dalšími elementy, o kterých jsem se zmínil. A důležité je mít k tomu k dispozici také nástroje, které vám pomohou něco takového dosáhnout. Je to tedy ty postupy pro výběrové řízení, systém BIM, pravidla pro řešení sporu a potom správně nastavený kontrakt. Tu se dostávám ke třetí části své prezentace, kde bych chtěl použít některé zkušenosti z PPP projektů, které tedy byly založeny na partnerství, a chtěl bych na nich vysvětlit, jak lze tyto zkušenosti využít k lepšímu porozumění tomu, co partnerství přináší a co přátelství vlastně umožňuje. Tady vidíme veřejného partnera, tedy veřejný orgán v této skupině, a potom tady máme toho soukromého privátního partnera. V rámci PPP projektu je větší překryv mezi těmito dvěma oblastmi, mezi soukromou, privátní a veřejnou sférou. Není to jenom ten kontrakt mezi s tím klientem z veřejné správy a kontraktorem, dodavatelem. Je důležité také, aby tyto dvě strany měly nějaké dorozumění mezi sebou, a je potřeba mít takové stanovená pravidla pro to, co se bude dít po skončení projektu. Takže to partnerství je důležité v několika ohledech, vlastně ve dvou ohledech v rámci těchto projektů. Když se podíváme na ten harmonogram od fáze konceptu až po provoz, tak tam existují rané fáze projektu, kdy můžete mnoho aspektů projektu ovlivnit, potom už je pozdě. Když chcete optimalizovat projekt v nějakých pozdních fázích, tak tam už příliš mnoho prostoru na změnu nemáte. Partnerské smlouvy, když použijeme PPP jako referenční příklady, tak to nám vlastně musíme mít nějaké důvody, proč se rozhodnout pro PPP. A takové projekty, takový přístup je vhodný v případě složitých projektů, v případě krátkého časového období na tu fázi designovou, kdy máte k dispozici krátké období na výstavbu, kdy máte vysoké požadavky na kvalitu a spolehlivost,
A v takových případech je tedy vhodné použít PPP přístup. Potřebujete mít při realizaci takovýchto požadavků optimalizované metody pro výstavbu. Musíte mít systém řízení rizik založený na spolupráci jednotlivých partnerů. Musíte vlastně být schopni předcházet rizikům a případně mít vypracovaná řešení pro to, jak postupovat, když nějaké riziko nastane. A důležitá je také včasná spolupráce mezi tím veřejným klientem, koncesionářem a dodavatelem, zhotovitelem. Takže moje společnost působí právě v tomto sektoru. My jsme se účastnili 15 PPP projektů v Evropě i jinde. Já už nebudu opakovat, jaké požadavky kladou PPP projekty, pokud jde o optimalizaci. Máme tedy široké zkušenosti a většinou ta spolupráce probíhá mezi třemi jednotkami v rámci naší skupiny. Je to Hochtief Solutions, potom Hochtief Infrastructure, naše infrastrukturní jednotka, a potom naše divize, která se zaměřuje na engineering, kteří poskytují konzultační služby a zajišťují designovou fázi. V další fázi prezentace uvedu příklady tří projektů z německé dálnice, Bundesautobahn A4 a A8, jeden příklad z Nizozemska, SA1, letiště Schiphol v Amsterdamu. To bude tedy ten třetí. Takže dotknu se teď tématu, kterému říkáme inovace. Samozřejmě, že takovéhle projekty jsou vždycky pod velkým tlakem. Přesto jsme k měření vlhkosti používali štítky RFID, když ta dálnice je v provozu, dejme tomu 30 let, tak vás zajímá, kde dochází k nějakým poškozením, a ta metoda radiofrekvenční identifikace je dobrým způsobem, jak zjistit, zda to odpovídá vašim očekáváním. Tady máme příklad instalace mostních dílů, které jsou betonové a které lze instalovat mnohem rychleji, než jak se tomu dělo běžně, a opět ty díly byly opatřeny zařízeními pro průběžné monitorování. Tyto díly jsou mnohem trvanlivější než ty staré, které měly tendenci se po několika letech rozpadat. Velice důležitý bod, řízení rizik, to je věc, o které jsme se bavili už mnohokrát. Tady je příklad z holandské zakázky. Často slyšíme otázky, jaká důležitá rizika zjistil vlastník projektu. To znamená, veřejný sektor se sám sebe ptá. A potom se také ptá té druhé strany, jak budete řešit má rizika. Na druhé straně zhotovitel musí oznámit pět svých nejzávažnějších rizik a v rámci dialogu vysvětlit, jakým způsobem s nimi bude nakládat, jak je bude řešit, jak bude zmírňovat potenciální následky. To má samozřejmě vliv na rozpočet a na čas potřebný k realizaci, který tím způsobem formou toho dialogu se dá minimalizovat. Je to víceméně typické pro nizozemské projekty, že zde panuje přístup zvaný systémové inženýrství, kdy všechny požadavky a specifikace projektu, obvykle jich je několik tisíc,
jsou registrovány, zapsány na počítači, vznikne takový seznam a to obklopuje celý proces, jak to komunikovat. Žádná myšlenka, žádný problém se tím pádem nestratí, ale je to poměrně administrativně náročné. Platforma BIM, aplikace BIM ve výstavbě infrastruktury, já se samozřejmě bavím o výstavbě silnic a dálnic v Nizozemsku. Dovolte mi tady několik důležitých, plně integrovaný a byl zvolen plně integrovaný. BIM byl v této fázi povinný a jednalo se o platformu, která zvládala práci ve 3D zobrazení. K výstavbě docházelo simultánně na dvou staveništích, na dvou stavbách a probíhala zde interaktivní koordinace. Příklad, který jsem ještě nikdy předtím neviděl, že minimální požadavky na průjezd byly kontrolovány na té platformě BIM, tak, aby se zjistilo, jakým způsobem ta výstavba probíhá. A kontrola, zda ty žluté bloky se dotýkají mostu ze spoda. To vše lze pomocí platformy BIM zajistit. Co se týče plánu prací na platformě BIM, tak sem spadají všechny fáze ve vysoce integrovaném postupu. Docházelo zde také k řízení rozhraní mezi jednotlivými účastníky, ať už to bylo tedy ředitelství silnic a dálnic v Nizozemsku, státní orgány. Ti všichni měli možnost schvalovat a monitorovat ten proces ve všech jeho fázích. Poprosím o další snímek, kam se mi nedaří dostat a už jsem tam. Další aplikace BIM, Institut pro průzkum silnic, což je německý orgán, který spolupracuje se německými ministerstvem, také využil aplikace BIM, kde ty data obvykle shromážděné v určité databázi se používají pro výstavbu mostu, tak aby se ověřilo, zda data té plánované výstavby a stávající výstavby lze začlenit v rámci jednoho informačního systému, který nyní má být rozšířen na celé delší úseky dálnic a posléze celý dálniční systém. Vše probíhalo v úzké spolupráci s tím institutem. Další aplikace, o které bych se chtěl zmínit, se nazývají ORIS, Online Railroad Information Systems. Tady se bavíme tedy o výstavbě silnic. Obávám se, že tohle není poslední verze mé prezentace, kterou jsem vám posílal, ale vlastně se nic neděje. Byl tam prostě nějaký jiný obrázek, pokud si dobře vzpomínám, ale na tom nezáleží. Tenhle snímek ukazuje, jak kolem modelu platformě BIM mohou být používána mobilní data a stávající strukturální data a také data týkající se staveniště, jak je lze začlenit do systému a zpřístupnit projektantům i stavařům, tak, aby všechna tato data byla okamžitě k dispozici a mohla být používána prostřednictvím webového portálu všemi, kdo jsou na program napojeni na počítači.
Díky tomuto systému je výstavba mnohem transparentnější, dejme tomu u výstavby mostu. Někdo sbírá ta data bezdrátovým internetem, je zanese do formuláře, ten je digitálně, elektronicky vyhodnocován, ten člověk potom někdo tedy jde na staveniště a chce ověřit, zda tam bylo spotřebováno odpovídající množství betonu a podobně, může změnit červenou barvu na zelenou a to znamená, že ten příslušný úsek je připraven pro další práce a je to srozumitelné všem těm účastníkům toho projektu. Poslední snímek, shrnutí. Rád bych ještě jednou zdůraznil svou myšlenku, nebo to, čemu věřím, že totiž zkušenosti z projekty PPP v Nizozemsku a ve Velké Británii napovídají, že v rámci partnerství můžeme získat vyšší kvalitu a zejména projekty PPP jsou k dispozici na další koncesionářské období, je-li to nutné. Další příklady ukazují, že včasné zapojení dodavatelů a uzavření partnerských smluv, stanovení cílové ceny a přístup založený na otevřeném účetnictví mají pozitivní vliv. Strukturovaná procesní kontrola, zejména prostřednictvím plánu pro řízení rizik a také aplikace systémového inženýrství přispívají k úspěšnosti projektu. Existuje obecný trend k většímu využívání platform BIM a těch příležitostí, kde BIM využívat je celá řada. Nejen v přípravné fázi, projektové fázi pro zjišťování střetů, profesí, ale také ke sledování detailů a produktivity projektu. Ty údaje můžete sdílet. Dají se využít pro integraci řízení, pro provoz té budovy nebo stavby. A díky tomu je platforma BIM skutečně velmi užitečná. Systematické řízení požadavků práce integrovaného týmu přispívá ke kvalitě výsledků naší práce. A rovněž partnerství je iniciátorem lepšího přístupu inovačních snah a v některých zemích to dokonce vedlo ke změně způsobu myšlení ohledně toho, jakým způsobem může být projekt vystavěn, navržen, jak mohou být různé projekty účinné, mohou být využívány přístupy lean managementu a tak dále. Takže díky strukturovanému přístupu založenému na dialozích a na řešeních mohou ty projekty být ještě lepší, než jsou teď. Děkuji vám. Děkuji. To byla velice působivá prezentace. Na profesora Baldhause. Mám ještě 5 minut. Pokud ne, tak dáme slovo tak pan Serafín. Já budu mluvit česky, teda jediný zatím. Jo, děkuju za tuto přednášku, která byla zejména v té fázi BIMu a zeptám se, my tady v České republice postupně ten BIM rozvádíme, začínáme aplikovat takovou formou, teda spíše nekoordinovanou a chci se zeptat, jestli v Německé republice teda existuje nějaká celostátní metodika nebo nějaký celostátní dokument, jak je třeba v Anglii nebo podobně, jestli tam nějaká, já nevím, celostátní kontrolovaná knihovna BIM a kompatibilní software, čili jak stát jako zasahu, jako se snaží ovlivnit to, aby ten BIM nebyl jaksi rozjetý, ale aby z toho byl nějaký systém celostátní.
Já jsem tou pravou osobou na odpovězení této otázky jenom v omezeném rozsahu, protože já nepracuji ve vládních úřadech. Existuje plán na implementaci systému BIM, který byl vypracován souběžně s tou prací reformní komise. Potom existuje takový soukromo-veřejný objekt, který se zaměřuje právě na systémy BIM a na některé aktivity týkající se platformy BIM. A tedy ty snahy jdou správným směrem. Samozřejmě, že ta problematika má mnoho aspektů a rozvíjí se velice dynamicky, takže není jednoduché pro vládní orgány nebo pro ministerstva dělat věci správným způsobem a správnou rychlostí, ale ten implementační plán pro BIM je k dispozici také v angličtině a je to velice užitečný dokument. A jistě zjistíte, že ten německý plán neprobíhá tak rychle, jako je tomu v jiných zemích. Když se podíváte na tu praktickou realizaci, tak zjistíte, že existuje tendence dívat se vždycky na ty, kteří postupují nejrychleji, ale v mnoha zemích také existuje mnoho subjektů, kteří nepostupují tak rychle, i když jiné subjekty postupují rychleji. Takže my v Německu chceme rychle zavádět platformu BIM, ale existují i v Německu také na tom stavebním trhu a ve společnosti, které mají dlouhé zkušenosti s platformou BIM, kteří spolupracují mezinárodně a úspěšně, takže si nemyslím, že bychom se měli obávat toho, že nějak zaostáváme, ale je dobré mít nějaký plán, mít nějakou strategii, vidět, jaké požadavky má vláda, co chce vláda implementovat v zemi a potom mít nějaký plán na tu konkrétní implementaci a potom podle mého osobního názoru tedy by měly být nějaké sankce za nedodržování těch stanovených pravidel, nebo řeknu to ještě jinak, měl by existovat plán, že například od roku 2020 všechny projekty jistého typu, veřejné projekty, musí být prováděny s podporou platformy BIM. Měla by být stanovena nějaká kritéria, co to vlastně znamená používat BIM a možná budete k tomu chtít ještě něco dodat, na co jsem já sem zapomněl? Já si nemyslím, že byste na něco zapomněl důležitého, pokud jde o to zavádění platformy BIM, o tu roadmap, tak to je vlastně takový akční plán, že vláda bude od roku 2020 požadovat, aby uchazeči o veřejné zakázky používali BIM, pokud se to týká infrastrukturních projektů. A to vlastně poskytuje dostatek času na to, aby se potom ti účastníci výběrových řízení, architekti a další zapojené strany připravili na tu změnu a aby byli schopni dodržovat tyto požadavky od roku 2020. A v rámci této roadmap existuje také celá řada opatření, které provádíme, které ministerstvo provádí, aby podpořilo malé a středně velké podniky při zavádění systému BIM a také se snažím, máme také několik výzkumných projektů, spolupracujeme také s mezinárodními úřady pro standardizaci, abychom měli otevřený BIM, to znamená, abychom měli software, který bude, aby ten software používaný pro platformu byl schopen vyměňovat si informace, data s jinými systémy, aby ty informace byly uloženy v nějaké otevřené podobě, aby tedy je bylo možno sdílet napříč projekty. A to samozřejmě nebude jednoduché zajistit, že všechny ty softwarové balíky budou navzájem kompatibilní a na tom pracují takzvané třídy. My definujeme takzvané třídy
průmyslové klasifikace, které vlastně zajišťují, že jsou k dispozici nějaké standardy, které budou navzájem kompatibilní. A právě my se zaměřujeme především na podporu malých a středně velkých firm, protože BIM vám dává smysl, je skutečně užitečný teprve v případu, že všechny subjekty, které jsou do realizace projektu nějak zapojeny, ty BIM systémy používají a jsou schopni si mezi těmito systémy vyměňovat informace, protože jinak by nebyla možná ta spolupráce. Ale ten dokument, který jsem zmínil, vám poskytne ještě další podrobnější informace. Není to příliš rozsáhlý dokument, takže rozhodně ho doporučuji, abyste se s ním seznámili. My se snažíme tedy v tom období do roku 2020 implementovat opatření, která jsou vlastně definována v té roadmap. A to jsem tedy chtěl dodat. Děkuji vám.